říkal jsi teda, že jsi dětství prožil hodně venku, to jsi říkal v několika rozhovorech. Aha. Takže jak jsi říkal, hrál si fotbal, ale na jednu hru nedáš dopustit. To jsem slyšel taky v jednom rozhovoru a že jediná hra, kterou hraješ, je FIFA. Je to pravda? Na FIFU nedám dopustit a je to vlastně jako jediná hra, kterou pravidelně jako si pouštím. Hmm, tak to máme hodně podobný. Jak tak probíhá takový zápas, když Poli prohrává? Poslední dobou se to dost zlepšilo, protože se lepším i já. Ale vlastně z začátku, když jsem si myslel, že už to trošku jako umím a ovládám a přišel ke mně někdo, kdo tu FIFU paří o x let díl na PlayStationu, tak se stávaly věci, že jako bohužel jsem tady tom takový jako pacient, že jsem občas vzal ten ovladač a jako někam ho zahodil. A pak se mi dokonce i stalo, že což jako úplně není moc pro mě lichotivý a musel jsem se za to kámošům jako omlouvat asi další dva dny, že vlastně jsme začali hrát čtyřhru, dva v jednom týmu a prohrávali jsme a já jsem prostě všechny ty ovladače vyházel z okna na zahradu a řekl jsem, ať jako vypadnou všichni, že na to nemám. Prostě úplně klasický idiot, jako debílek. Ale bylo to v takových jako emocích, jo, já někdy se neumím kontrolovat. A asi kdyby šlo o nějakou jako velkou věc, tak bych nikdy se také nezachoval, ale vím, že to ode mě nebylo úplně OK. A ještě, že mě znají tak dlouho a nezanevřili na mě, protože toho si jako moc nevážím, tady toho chování. Jako, ale na druhé, jako, samozřejmě to bylo přehnaný, ale rozumím tomu chování při FIFA. Když prohrávám, tak to taky moc nedávám. No, takže to jako, byly doby, kdy fakt ten ovladač jako lítal. A já musel jsem si skoro každý týden kupovat nový. No. Tak já úplně ne. Tak já jsem začínal teda na klávesnici, takže já měl spíš problém s klávesnicí. Teďka, jak už jsem přešel k Xboxu, tak už je to trochu jiný, ale pořád nebezpečný. Já jsem jednu dobu, my vlastně v Liberci, tam bydlím nahoře vlastně jako v druhém patře. A je to rodinný barák, takže to je ještě výš než normální jako panelákový patro. A vím, že jsem měl jednou v ruce už jako televizi a PlayStation, takže jako jsem úplně v pořádku, když, když hraju něco díl a fakt mi to moc nejde. Teď jsem na tom tak, že je to OK, ale třeba jsem nějaký jako čtvrtý divizi jako klasickým onlineu a dál se nemůžu dostat. A začíná mě to taky jako lehce iritovat. No. Aha, takže si mají dávat sousedi, kteří chodí pod tvým barákem pozor. Ne, už ne. Víte, v klidu sousedi. Nic vás netrefí. Dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o cestě na Ligu mistrů. Zároveň se podíváme na hořký konec Wengera, případně talentovanou dvojici McTominay Werner, ale také na méně známé kluby i ligy, které na YouTube nerozebíráme, jako například bělehradské derby, italské Chievo a spoustu dalších článků s unikátní grafikou.